Rudolfem Markem začíná. Takže dneska si uvaříme francouzský palačinky z 2,5 kg těsta a budeme na to petřovat. Olej, mléko, mouku hladkou, vodu, 12 vajíček, sůl a vanilkový cukr. Takže teď si navážíme zhruba 120 gramů mouky, tak to tam napřesně. 60 gramů. A budou trošku víc. Takhle nalijeme mlíko a vodu. Mlíko. Je to litr mlíka a litr vody. Mlíko. A teď tam nalijeme vodu. Tak. Tak, teď si přidáme 12 vajec. Máme to ve dvou hrnkách. Tak. 1, 6 a 6. Tak, teď tam přidáme mouku s čtyřma vanilkovýma cukrama. Tak. Trochu soli. Tak. A teď zamícháme. Takže všechno jsme smíchali a teď to necháme půl hodiny odležet. Máme rozehřátou pánev a teď tam nebude to těsto, takže teď zkusíme na jednu, protože byste to měli hodně tenký palačinky. No. Tak pokus číslo jedno nevyšel, tak tam zkusíme dát dvě ty nabíjáčky. Jedna. Druhá. Tam dáme marmeládu. A teď to otočíme. A teď si to pocitujeme, nebo si to...